No tak se to hodnotí dobře, protože jsme vyhráli, takže samozřejmě vždycky je to příjemný. My jsme na tu výhru strašně čekali, aby jsme se trošku někam posunuli, ale to utkání s tou kulisou těch diváků bylo fantastický, v fantastické atmosféře. Nicméně jsme nechali v první třetině na chvilinku volného Jardu a to jste viděli, jak to dopadlo, že prostě s tou okamžitou střelou, kterou má umístěnou, nás za to trestal, takže jsme vlastně po první třetině prohrávali, ale řekli jsme si v kabině, že ta naše hra vůbec není špatná, že naopak ještě trošku musíme přidat, zatlačit a že to je jedna střela a můžeme otočit výsledek a to se nám taky povedlo. Myslím, že jsme přestříleli soupeře 17-7 v té druhé třetině a dali jsme z toho teda dvě branky. Myslím si, že kdybychom možná dali ještě jednu, tak ten zápas byl možná v naší roli, ale bohužel nedali. Pak jsme si takhle v poslední třetině nechali dát branku, která srovnala skóre, ale samozřejmě v prodloužení pak je to vabank, tam se už může stát cokoliv, měli jsme trošku víc štěstí a urvali jsme vítězství, a jsme za to samozřejmě rádi a především bych chtěl vyzdvihnout všechny kluky, protože to, co se událo v Litvínově za poslední dny, tak opravdu táhli za jeden pro vás, šlapali a dneska si tu výhru zasloužili, přestože to je jenom za dva body, tak ale je to pro nás důležitý vítězství. Tak já myslím, že první třetina od nás nebyla špatná, tam jsme měli ještě nějaký další šance, který jsme neproměnili, bohužel to bylo jenom 1-0. Celou druhou třetinu jsme hráli velmi špatně, tam jsme se pustili do hry nahoru, dolů a to proti Litvínovu, který vždycky měl a má výborný breakový hráče, prostě nejde. Tam jsme nedobruslili dvě situace, Litvínov je hned proměnil a tam jsme měli štěstí, že Denis nás tam podržel při dalších šancích. V poslední třetině jsme samozřejmě to chtěli srovnat a tam se nám to povedlo a pak, jak říkal Jirka, je to prodloužení vabank a tam jsme udělali chybu. My jsme chtěli vypíchnout puka i zase do breaku a super to potrestal. Tak samozřejmě, že nejsme spokojení už s tou hrou celkově jakoby po té pauze, co jsme měli. Tam se nám zdá, že jsme vypadli z toho rytmu zápasového a teď se do toho nemůžeme dostat. No. Že tam máme v té hře hrozný výpadky. No. Nehrajeme nějak kompaktně celých 60 minut.